Mám ráda jízdu na kole, protože můžu sportovat společně s rodinou a přáteli. Pro mě je to třeba radost. Kolo pro mě znamená ranní cesty do školy s mými dcerami a tu nejhezčí část dne. Rád jezdím na kole, protože je to dobré pro přírodu a vzduch, který dýcháme. Kolo pro mě znamená hlavně méně aut v ulicích. Nejradši využívám sdílená kola. Je to jeden z nejpraktičtějších způsobů, jak se pohybovat po Praze. Když se řekne kolo, napadá mě levná a čistá doprava. Poznám nové lidi a Prahu z nové perspektivy. Posílím ducha i tělo, hlavně nohy. Potkáme se se známými, s kamarády a beru celou rodinu. Zvu vás na světovou cyklojízdu v Praze. Přijďte nebo lépe přijeďte 3. června na výstaviště a pojedeme do Bráníka. Pokud můžete, přidejte se k cyklojízdě taky. Pojďte s námi. Chceš-li zažít makačku, vezmi kolo skládačku.